příprava jak na rande s klůnem. Co? Už? Kdo dneska chodí na čas? Kde je ta naušnice? Klídek, klídek, to dáš. Lepší. A kabelka? No na to není čas. Sorry, Mourku, já ho potřebuju víc. Hotovo. Moment. Bez parfému ani na krok. Už jen kapka k dokonalosti. Můžeme jít. Ty nejlepší kousky vykouzlíte na vivantis.cz. Od kabelky po parféma.